Suncamp a dneska tu pro vás mám docela důležitou a myslím si, že pro vás i příjemnou informaci. Asi se ptáte, co dělám tady nahoře. No, chtěla jsem natočit tohle video, jenže za mnou furt chodili prostě lidi a jako já jsem ráda, že se o mě zajímáte, ale jako já jsem to prostě potřebovala natočit, takže jsem se jim trochu schovala, doufám, že mě nenajdu. Takže abych pokračovala. Ta důležitá informace je to, že jsem si založila Skype pro fanoušky, takže od teďka si mě můžete přidávat a můžeme si třeba psát a třeba možná i někdy volat. Možná toho jednou budu litovat, že jsem to založila, ale chtěla bych se s váma prostě normálně bavit, abyste si o mě nemysleli, že jsem prostě nějaká, nevím, nafoukaná nebo něco, to vůbec ne. A prostě, nevím, no, chtěla bych se s vámi třeba i setkat, takže mi tohle připadne jako dobrá příležitost, jenom takový poznatek, nebudu tam pořád, já jsem ráda, když vlastně stihnu sem tam natočit video, takže abych si s váma ještě nějak psala, počítejte spíš nějak o prázdninách nebo spíš o víkendech, že tam budu, ve všední dny tam třeba skoro nebudu, ze začátku možná, ale potom už nevím, uvidíme. Takže můj Skype je Veronika Suncamp a mezera Fans. Budete to tady mít napsaný, pokud to teda napíšu, ale myslím, že jo. A můžete si mě teda přidávat, ale prosím vás, hlavně mi nepište takové ty věci z vašeho života, jako nic proti vám, ale myslím si, že no to je prostě mi to nepište, není to moc příjemný téma, když vám to někdo píše, takže tak. A ještě mi nepište, jestli můžete být ve videích, jako promiňte, ale já si do videí zvu jenom své kamarády, který už znám dlouho, což je třeba Naty, N, nebo ještě prostě spoustu jiných lidí, třeba Lucka nebo Molly, nebo prostě moji kamarádi, kteří znám už dlouho, takže uvidíme. Trochu jsem i přemýšlela o tom, že bych když tak udělala nějakou sérii, že bych třeba aktuálky natočila s nějakým fanouškem, ještě bych uviděla, ale nic vám neslibuju, zatím o tom jenom přemýšlím, takže zatím vám nic neslibuju, no. Jsem mi řečná, já vím. Takže a to je asi všechno. Pokud si mě teda chcete přidat, tak budete to mít napsaný tady ve videu, nebo možná to dám do popisku, ještě nevím. A zatím se mějte hezky a ahoj!